bychom si dnes tedy měli v tom mém vystoupení říct něco o základních zásadách nového občanského zákoníku a základních principech zákona o obchodních korporacích. Když to trošku znevážím, tu mediální smršť posledních měsíců, tak mám opravdu pocit, že média podpořená některými praktiky mají pocit, že rekodifikace soukromého práva je strašidlem, kterého je zapotřebí se co nejdřív zbavit, nejlépe tak, že odložíme účinnost rekodifikovaných předpisů alespoň o jeden rok, případně na neurčito, a tak nějak postupně se jich zbavíme úplně. Já si nemyslím, že rekodifikace soukromého práva, ačkoliv se tedy jedná o zcela zásadní a opravdu v principu, v tom teoretickém základu revoluční změnu, je něčím, čeho by se měli obávat běžní občané a běžní podnikatelé. On o tom už hovořil pan magistr Korbel. Kdo z těch běžných občanů a běžných podnikatelů si dnes přečetl nejen celý občanský zákoník od začátku až do konce a celý obchodní zákoník od začátku až do konce, ale i těch 237 předpisů, které jsou novým občanským zákoníkem zrušeny. Většinou se s nimi setkávají pouze odborníci anebo ti lidé v okamžiku, kdy už mají nějaký problém. A je otázka, jestli by si své záležitosti měli řešit až v okamžiku, kdy ten problém vznikne, anebo už předtím, než nějakou smlouvu uzavřou, než něco podepíší, se poradili s někým, kdo by tomu měl rozumět a kdo by jim měl poradit. Proto mám pocit, že ta obava z rekodifikace soukromého práva je vedená spíš takovým tím, a kdo se to má učit, jsou tam úplně nové termíny, proč se nezachovávají ty staré. Ty nové termíny jsou nové někdy jenom opticky. Třeba v těch základních ustanoveních o osobách na občanský zákoník, nový občanský zákoník, na mnoha místech nepoužívá termín fyzická osoba. On říká člověk. Tak to asi není něco, čemu by občané nerozuměli, co by bylo nesrozumitelné. Nahrazuje termíny způsobilost k právům a povinnostem termínem právní osobnost a způsobilost k právním úkonům termínem svéprávnost. Ale dnes asi jenom právníci hovořili o tom, že člověk je nezpůsobilý k právním jednáním. Veřejnost používala dál termín, ten člověk je nesvéprávný. Přestože to byl termín, který zákonem nebyl definován. Tím, čím je ta nový občanský zákoník a ostatní předpisy soukromého práva zcela jiné, je teoretický základ. Jsou dvě základní teorie, z kterých vyvírá soukromé právo, a to je právní pozitivismus a přirozenoprávní teorie. Ti zastánci pozitivní teorie tvrdí, že rozhodující je psané právo. To, co je ve státě schváleno předepsaným způsobem a má sílu zákona, tak to je právo, podle kterého se musí všichni řídit. Zastánci přirozenoprávní teorie říkají, to je hezké, ale existují určitá přirozená práva, s kterými se člověk rodí, která mu nemůže nikdo vzít, kterých se nemůže vzdát, a ta jsou nad tím psaným právem. A velmi hezky o tom třeba psal pan doktor Sobek v knížce Nemorální právo. A je takový jednoduchý test, jak se zjistí, jestli je člověk přívržencem spíš té pozitivistické teorie nebo spíš té přirozenoprávní, a to jsou norimberské zákony. A ta otázka je, jestli soudci, kteří soudili podle norimberských zákonů, soudili podle práva. Ti zastánci přirozenoprávní teorie říkají, ne, nesoudili, protože jsou určitá nezadatelná lidská práva a to jejich rozhodnutí bylo v rozporu s těmi nezadatelnými lidskými právy a proto je nezákonné. Ti pozitivisté říkají, no ale tehdy v Německu ty norimberské zákony platily, schválili je tak, jak bylo předepsáno, to znamená soudci, kteří podle nich soudili, neměli jinou možnost a soudili podle práva. V
V nový občanský zákoník v úvodu v hlavě první upravuje základní zásady nikoli v pouze občanského zákoníku, ale soukromého práva vůbec. To znamená všech předpisů, které se týkají vztahu mezi dvěma subjekty soukromého práva, to znamená rovnoprávnými subjekty, do kterých žádným způsobem nezasahuje stát. Tam, kde na jedné straně vztahu stojí stát, správní orgán, tak tam jde o právo veřejné. A nový občanský zákoník výslovně deklaruje, že právo tvoří dvě naprosto rovnocenné složky, soukromé právo a veřejné právo, a uplatňování soukromého práva je nezávislé na uplatňování práva veřejného. To je to, o čem mluvil pan magistr Korbel v souvislosti s tím, jestli je možné si pronajmout nekolaudovaný byt. To se týkalo nejenom bytu, to se týká samozřejmě i nebytových prostor a je velká řada judikátů, které říkají předtím, než byly nebytové prostory pravomocně stavebním úřadem zkolaudovány, tak nebyly způsobilé k tomu stát se předmětem pronájmu. A i když byly stavebně dokončeny, když tam třeba už i proběhla prohlídka stavebního úřadu a ten ji schválil a jenom se čekalo na tu listinu a v ten okamžik se uzavírala nájemní smlouva, tak podle zcela konstantní judikatury jsou ty nájemní smlouvy prohlašovány za neplatné a ten vztah za neexistující, byť třeba v pořádku funguje řadu měsíců. Základní zásadou, kterou nový občanský zákoník razí, je zásada autonomie vůle. On říká, že je na subjektech občanskoprávního vztahu, aby jednali v mezích právního řádu, aby si dohodli cokoliv chtějí a aby se řídili svým rozhodnutím a tím, co si ujednají. A zákon dává pouze nějaké mantinely, říká, co je zákonem zakázáno a pro případ, že si strany sjednají něco odchylného, tak podpůrně upravuje jejich právní vztahy a snaží se tedy navodit nějaký režim, který považuje za poctivý a spravedlivý. Ten zákonný zákaz ujednání se vztahuje na taková ujednání, která by porušovala dobré mravy, porušovala by veřejný pořádek, a potom na otázky týkající se postavení osob, včetně práva na ochranu osobnosti, to jsou ty statusové věci. To znamená, tohle jsou ty okruhy, které zákon považuje za natolik závažné, že se od nich strany nemohou odchýlit. Od všech ostatních ustanovení, pokud tedy v tom zákoně není výslovně napsáno, že se odchýlit nelze, se odchýlit mohou. V hlavě první nový občanský zákoník dává i návod na to, jakým způsobem by měly osoby a potom hlavně soudy přistupovat k výkladu soukromého práva. To znamená zase ne pouze občanského zákoníku, ale všech předpisů soukromého práva. Je to velmi důležité, protože ta výkladová pravidla jsou dnes něčím, co soudy neaplikovaly. Aplikoval to, pokud někdo, tak až ústavní soud, v určitých směrech třeba i nejvyšší soud, ale obecné soudy, na kterých leží těžiště rozhodování občanskoprávních sporů, vykládaly právní předpisy velmi často ryze pozitivisticky a nějaký soulad s listinou základních práv a svobod nebo ústavním pořádkem vůbec se jich nedotýkal, protože to byly hodnoty, které chránil až ústavní soud a teprve v tom okamžiku, kdy se ten spor dostal po 7-10 letech k ústavnímu soudu, se někdo mohl zabývat tím, jestli tam tedy nebyly, jestli tím rozhodnutím soudu nebylo narušeno právo na spravedlivý proces, ochrana vlastnictví a další práva, která jsou stanovena listinou základních práv a svobod. Veškeré předpisy soukromého práva také musí být vykládány v souladu se zásadami občanského zákoníku, to znamená těmi zásadami, které jsou uvedeny v hlavě první. Takže nejenom občanský zákoník, ale třeba i ten zákoník práce, který je také soukromoprávním předpisem, musí být od nového roku vykládán v souladu se zásadami, které jsou v občanském zákoníku a s trvalým zřetelem k hodnotám, které nový občanský zákoník chrání.
Výslovně pak nový občanský zákoník říká, že když by se výklad jednotlivého ustanovení soukromého práva rozešel s tímto příkazem, to znamená s těmi základními hodnotami, které občanský zákoník chrání, tak mu musí ustoupit. A říká i to, že výklad zákonného ustanovení musí být sice podle vlastního smyslu slov v jejich vzájemné souvislosti, ale nikdo se nesmí dovolávat slov právního předpisu proti jeho smyslu. A to se dnes v soudní praxi stávalo. A podle mého názoru byl právě ten pozitivistický přístup důvodem pro to, proč velmi často jsou rozhodnutí soudu veřejností vnímaná jako nespravedlivá. Typickým příkladem takového kontroverzního soudního rozhodnutí, které bylo naprosto v souladu se doslovným zněním zákona, bylo rozhodnutí, kterým soud řekl, že smlouva, kterou si právnická osoba pronajala byt, je neplatná, protože občanský zákoník, ten starý občanský zákoník, stanoví, že smlouvu o nájmu bytu lze uzavírat pro uspokojení potřeb bydlení. A právnická osoba nemá žádnou potřebu bydlení, tu může mít pouze osoba fyzická, a proto si právnická osoba nemůže pronajmout byt. To je rozhodnutí, které tedy se dovolává doslovného textu zákonného ustanovení, ale nepochybně je proti jeho smyslu, protože proč zakazovat právnickým osobám, aby si pronajali byt a třeba tam potom ubytovávali svoje zaměstnance nebo svoje jednatele. Další zásadou, která bude platit pro celé soukromé právo, je to, že výklad a použití právního předpisu nesmí být v rozporu s dobrými mravy a nesmí vést ke krutosti nebo bezohlednosti urážející obyčejné lidské cítění. To je velmi hezká věta a já se moc těším na to, až si ji přečtu v prvním rozsudku. Obecně jsou právě ty základní zásady něčím, čeho si myslím, že se soudci nejvíce bojí. Protože dnes mají poměrně bohatou judikaturu, která jim umožňuje formalistické rozhodování o právních sporech tak, že v rozporu s tvrzením jedné či druhé strany, nebo bez zájmu o tvrzení obou stran soudního sporu, rozhodnou z nějakého formálního důvodu o zamítnutí žaloby, protože smlouva je neplatná, protože nebylo prokázáno. A najednou tedy jejich výklad právního předpisu nesmí urážet obyčejné lidské cítění. Takže soudci by měli směřovat k spravedlivým rozhodnutím a je velmi posílena jejich úloha, protože oni budou spolutvůrci práva. Základní zásady soukromého práva tedy vyjadřují zásadu, že výklad soukromého práva musí být proveden se zřetelem k hodnotám, které chrání soukromé právo a chrání občanský zákoník. A tím základním předmětem ochrany soukromého práva je důstojnost člověka, svoboda člověka a přirozené právo člověka brát se o vlastní štěstí a štěstí jeho rodiny nebo lidí jemu blízkých takovým způsobem, jenž nespůsobí bezdůvodně újmu druhým. Ty základní zásady soukromého práva se velmi hezky čtou, oni skutečně, to, že se někdo dočtete v zákoně, že máte právo na své osobní štěstí, je velmi hezké, ale je to určitě důležité, že to v tom zákoně je. Je to něco, co asi všichni vnímáme, že je normální, že je v souladu s naším vnímáním spravedlnosti a morálky, ale dosud byly tyto zásady pouze tedy doktrínou ústavních soudců a ústavních právníků. A dnes se tedy dostáváme do roviny civilně právní, takže samozřejmě i ten předmět ochrany a ty základní zásady pak budou i určitým kritériem pro to posuzovat, jestli člověk, který jednal v mezích krajní nouze nebo v mezích nutné obrany, tak ještě jednal právně nebo už svoji hranici překročil a už tedy způsobuje újmu druhým bezdůvodně.
Základní zásady soukromého práva podle nového občanského zákoníku jsou potom shrnuty v těch úvodních paragrafech tak, že každý má právo na ochranu svého života a zdraví, svobody, cti, důstojnosti a soukromí. Této zásadě jsou potom věnována ustanovení, která se specificky týkají ochrany osobnosti, práv k jménu a dalších osobnostních práv. Zvláštní ochrany podle nového občanského zákoníku používají rodina, rodičovství a manželství. Tady je asi určitým projevem konzervativismu zákonodárců, že tedy stejná zvláštní ochrana jako manželství nebyla přiznaná i registrovanému partnerství. Nikdo nesmí pro nedostatek věku, rozumu nebo pro závislost svého postavení utrpět nedůvodnou újmu. To je také celkem jasné, že nikdo nemůže zneužít dospělosti nebo nesvéprávnosti, slabosti své protistrany, ale současně také nikdo nesmí z vlastní neschopnosti těžit k újmě druhých. A to je velmi, velmi důležité, že tedy se to obrací, že to není jenom ta ochrana vždycky té slabší strany, ale že se říká, že ani ta slabší strana nesmí toho svého slabšího postavení zneužívat. Daný slib zavazuje a smlouvy mají být plněny. To je návaznost na římské právo. Já jenom lituju, že daný slib zavazuje neplatí pro politiky, ale platí až potom pro v té rovině civilního práva. Vlastnické právo je chráněno zákonem, jen zákon stanoví, jak vzniká a zaniká. To je zase vlastnické právo, je jedním ze základních práv chráněných i listinou. Tady to v novém občanském zákoníku je vyjádřeno pak i v těch následujících ustanoveních o absolutních a relativních majetkových právech. Vlastnické právo se považuje za to nejdůležitější z absolutních majetkových práv a ta jsou nadřazena právům relativním, což se projevuje například i v tom, že vlastnické právo je chráněno více než právo nájemní a v případě, že tedy dojde například k prodeji pronajaté nemovitosti, tak se může nový vlastník dovolat toho, že mu nebyly známy podmínky nájemní smlouvy a pak sice vstupuje do práv a povinností toho původního pronajímatele, ale pouze v mezích stanovených zákonem, to znamená to, co by bylo v nájemní smlouvě ujednáno nad rámec zákona, tak už by jej nezavazovalo. V tomhle případě tedy zákon dává přednost vlastníkovi před nájemcem a je to potom vidět i v dalších jiných ustanoveních občanského zákoníku. Zásady soukromého práva jsou deklarovány jako obecně uznané zásady spravedlnosti a práva. To znamená, zase vidíme, že se zákonodárce nebo tvůrce zákona snažil proto, aby výkladem občanského zákoníku nedocházelo k něčemu, co by veřejnost vnímala jako nespravedlivé. Je jedna z věcí, která mně se třeba na novém občanském zákoníku nelíbí, je určitá kazuistika. Někdy mám pocit, že občanský zákoník upravuje věci, které nejsou důležité a upraveny být nemusely. A to se částečně týká i vymezení postavení osob v soukromém právu, protože občanský zákoník říká, že každá svéprávná osoba má rozum průměrného člověka, nebo vychází z toho, že každá svéprávná osoba má rozum průměrného člověka a teď je otázka, co bude tím průměrným člověkem, ale určitě je správná ta zásada, že se vychází z toho, že každá osoba může jednat s běžnou péčí a opatrností a každý to od ní může v právním styku očekávat. Je to teda určitá zásada pečlivosti a opatrnosti v právních vztazích, které římské právo říkalo vigilantibus jura scripta sunt, to znamená právo je psané pro bdělé. Právo je psané pro ty, kteří se starají o svá práva. Nečekají, že se o všechno postará stát. Sami aktivně přistupují ke své ochraně. Já jsem včera měla jednání a vysvětlovala jsem
klientovi, že se mění trošku pohled na součást nemovité věci a když je v té nemovité věci nějaký stroj, nějaká technologická linka nebo jiné upevněné zařízení, říká zákon, tak dnes byly spory, jestli taková věc, takový stroj je nebo není součástí té nemovitosti. A nový občanský zákoník dává v tomhle případě možnost, aby si majitel stroje dohodl s vlastníkem nemovitosti, že přímo v katastru nemovitosti bude zapsaná výhrada, kde bude napsáno, že ten stroj je ve vlastnictví někoho jiného a není tedy součástí stavby, není součástí nemovitosti. A ten klient mi na to říkal, to je horší než dneska. A to přitom není pravda. To je lepší než dneska, protože dneska žádnou takovou možnost neměl. Dneska musel spoléhat na to, že v případě sporu soud přisvědčí jeho argumentaci a řekne, že ten stroj nebyl součástí nemovitosti. Ale dostával se do určitého rizika, protože velmi často ty technologická zařízení jsou pevně spojená, mají betonový fundament a někdy dokonce fungují i tak, že kolem toho stroje je potom postavená hala a pak tedy bylo celkem pravidelné, že by se takový stroj považoval za součást nemovitosti. To znamená, to jsou některé z těch příkladů, kdy skutečně ten, kdo se bude starat o svá práva aktivně, tak mu občanský zákoník dá k tomu daleko více ochrany, než ten dosavadní. Proti tomu, že se tedy každý musí starat aktivně o svá práva, stojí v občanském zákoníku na některých místech formulovaná ochrana slabší strany, kde zase bude velmi tedy asi komplikované a počkáme si na judikaturu, kdo bude považován za slabší stranu a jestli to bude jenom nějaký extrém, že skutečně tedy bude někdo tou slabší stranou a nebo to bude standardní, že vždycky nebo téměř vždycky v každém občanskoprávním vztahu bude jedna strana považována za slabší. A tou druhou skupinou je ochrana spotřebitelů. Ta samozřejmě vychází z evropské úpravy a pokud já vím, tak i původně autoři občanského zákoníku chtěli ochranu spotřebitelů vyloučit z občanského zákoníku, protože to znamená, že jakmile se změní evropská úprava, tak my budeme muset novelizovat občanský zákoník, ale to je něco, s čím asi ani naši zákonodárci ani my jako osoby, které by tedy občanský zákoník měli vykládat, nic neuděláme, protože prostě evropská úprava taková je a bude platit. V rámci vymezení postavení osob se snaží nový občanský zákoník dát i určitá objektivní kritéria pro určení vědomosti nějaké osoby, protože velmi často potom v rámci tedy nějakých dalších speciálních ustanovení vychází z toho, že nějaká osoba o nějaké skutečnosti věděla a nebo vědět musela. A to musela vědět je tedy v úvodních ustanoveních definováno jako nějaká vědomost, kterou si důvodně osvojí osoba případu znala, při zvážení okolností, které jí musely být v jejím postavení zřejmé. To znamená, tam, kde občanský zákoník bude vycházet z toho, že nějaká osoba něco musela vědět, tak se bude snažit získat nějaké objektivní kritérium, jak by asi takový průměrný člověk s průměrným rozumem, k jakým závěrům by dospěl, jaké vědomosti by získal. Zvýšená míra vědomosti se pak přisuzuje odborníkům, to znamená těm, kdo se přihlásí k odbornému výkonu jako určitý příslušník určitého povolání nebo stavu. Tam je důležité to, že stačí, že se někdo jako odborník přihlásí. On jim nemusí být, ale pokud tak vystupuje, byť teda vystupuje jako falešný odborník, tak pak jej stíhá zvýšená odpovědnost, protože se automaticky očekává, že bude jednat s nějakou zvýšenou znalostí a zvýšenou pečlivostí, která příslušníkům toho odborného stavu přísluší. Občanský zákoník vychází z toho, že ochranu by měl stát poskytovat pouze poctivému jednání. A stanoví, že každý má povinnost jednat v právním vztahu poctivě, přičemž prezumuje,
že jednání každého bylo poctivé a bylo v dobré víře. To je zase důležité pro důkazní břemeno, pokud tedy není ve speciálním ustanovení občanského zákoníku stanoveno jinak, tak v podstatě se vychází z toho, že ten, kdo tvrdí, že jednal v dobré víře a poctivě, tak skutečně jednal. A druhá strana bude muset unést břemeno tvrzení i břemeno důkazní a prokázat, že tedy její protivník jednal nepoctivě a nejednal v dobré víře. I nadále platí, že zjevné zneužití práva nepožívá právní ochrany, právní šikana je něco, co je i nadále zakázáno. A to je určitě něco, kde bude moct být využita i dosavadní judikatura, protože to je něco, co platilo i dnes a poměrně široce bylo soudy interpretováno. Vždycky má každý právo domáhat se ochrany u orgánu veřejné moci a pokud tedy není stanoveno jinak, tak je tím orgánem soud. V telekomunikačních sporech tím může být Český telekomunikační úřad, ale obecně tím orgánem, který poskytuje ochranu v občanskoprávních vztazích, bude soud. Nově je i do občanskoprávní sporů zakotvená zásada legitimního očekávání. To je zásada, která platila ve správním rozhodování a správním soudnictví a říká, že každý má právo na to, aby jeho věc byla posouzena obdobným způsobem, jako byly posuzovány podobné věci předtím. To znamená, ten, kdo bude argumentovat nějakým předchozím judikátem, tak posílí tu zásadu legitimního očekávání. To znamená, tahle zásada velmi výrazně posílí úlohu judikatury v civilním právu. Ono obecně už dnes ta úloha té judikatury nebo ta síla té ustálené judikatury byla poměrně významná. Soudy se velmi rády a často opíraly o rozhodnutí Nejvyššího soudu nebo Ústavního soudu, tak dnes to budou mít přímo v zákoně a budou to moci využít. Novinkou je právo na své pomoc. Původní občanský zákoník, který platí do konce roku, říká, že tam, kde je zjevné narušení práva, tak může ochranu poskytnout obecní úřad, dříve Národní výbor, nebo v době, kdy se ten zákon psal, tak to byl Národní výbor. Byly to takové ty běžné sousedské spory, kdy šel Národní výbor tedy domluvit tomu sousedovi, aby konal v souladu s právem, tak to je dneska zrušeno, obecní úřady už tuhle pravomoc mít nebudou a místo toho máme právo na své pomoc a zakotvuje právo každého, aby si přiměřeným způsobem, tady bych zdůraznila to přiměřeným způsobem, pomohl ke svému právu sám, je-li jeho právo ohroženo a je zřejmé, že by zásah veřejné moci přišel pozdě. Znamená to, že když zjistíte, že vaše věc je na sousedově pozemku, bez ohledu na to, jakým způsobem se tam dostala, ale víte, že teda jste ji neprodali ani nedarovali nikomu jinému, tak tam můžete dojít a můžete si tu věc vzít, pokud tedy sousedovi nezničíte plot nebo nerozbijete zámek. Ale jinak tedy se to týká i těch případů, kdy si lidi najdou vlastní ukradené věci, tak tam by jim ta své pomoc mohla pomoci, protože pokud by se domáhali svého práva v občanském sporu, kdy průměrná délka soudního řízení v České republice podle údajů Ministerstva spravedlnosti trvá 3 až 5 let, a do toho jsou započítávána i ta rozhodnutí, která jsou na základě směnečného platebního rozkazu nebo elektronického platebního rozkazu, tak asi nechce nikdo, když vidí svou věc, která mu byla neprávem odcizena, vidí, tak asi nikdo neřekne, tak já teďka počkám, až mě soud rozhodne, ale vezme si ji. A dnes tedy zákon výslovně říká, že takové jednání je jednání po právu. Své pomoc ale není pomsta a není to satisfakce. To znamená, nemůže se nikdo nějakým způsobem domáhat náhrady nějakou své pomocí. To znamená, ty jsi mě naboural auto, tak já si teďka vemu z tvé peněženky 10 tisíc, protože to je přesně tolik, kolik ta oprava bude stát. Tak to určitě není.
Další zásady občanského zákoníku jsou vybrané z těch následujících ustanovení. To znamená, to už jsou zásady, které nutně nemusí být v hlavě první občanského zákoníku. Tím prvním je, že právní jednání musí obsahem a účelem odpovídat dobrým mravům i zákonu. To je důležité proto, že vlastně se dobré mravy nebo morálka stávají součástí právního řádu tímhle ustanovením. Platí zásada neformálnosti právních jednání. Ta je velmi důležitá, protože se velmi rozšiřuje možnost uzavřít smlouvu ústně nebo jiným způsobem. Ono, když se řekne uzavření smlouvy jiným způsobem, tak to je takové trošku komické, ale už dnes se dá uzavřít smlouva bez toho, že by jedna či druhá strana řekla jediné slovo. Když půjdete do toho samoobslužného prodeje i s tím samoplacením, tak tam si vezmete zboží, zaplatíte ho u toho automatu a za celou dobu se nemusíte setkat s prodavačem ani s žádným jiným zaměstnancem toho obchodu. Takže ta zásada neformálnosti právních jednání se bude velmi rozšiřovat. Důležité je, že se rozšiřuje okruh smluv, které se dají uzavřít ústně, a tam, kde bude smlouva uzavřená v ústní podobě, tak tam se dá kdykoliv výslovně dle zákona zachytit dodatečně v písemném potvrzení nebo v písemném prohlášení stran o tom, co si tedy ústně ujednali. To je velmi důležité pro daňové kontroly, protože u nás se klienti velmi často tedy děsili okamžiku, kdy za nimi přišel finanční úřad a nějaký náklad chtěl doložit smlouvou. Oni nám říkali, my tu smlouvu nemáme. My jsme jim říkali, ale vy ji máte, jenom máte ústní. Ale dnes tedy v takovýchhle případech, kdy tedy bude trvat správce daně na tom, aby tedy nějakým způsobem doložili, co si strany sjednali, tak bude možné dodatečně kdykoliv tedy zachytit to ujednání v písemné formě. V občanském zákoníku je přímo založena zásada prioritu výkladu právních jednání, který nezakládá jejich neplatnost. To je zásada, která se aplikovala i dnes, ale aplikovala se na základě rozhodnutí Ústavního soudu, takže dnes to je přímo zásada stanovená občanským zákoníkem. Další zásada je zásada relativní neplatnosti, to znamená velmi se zužuje okruh jednání, která by byla považovaná za takzvaně zdánlivá, to znamená hledělo by se na ně, jako by se vůbec nestala, nebo za absolutně neplatná, to znamená tak neplatná, že by k ním soud musel přihlédnout i bez námitky jednoho nebo druhého účastníka. Většina neplatností dnes bude konstruovaná jako neplatnost relativní, to znamená dovolat se té neplatnosti bude moci pouze ta strana, na jejíž ochranu je neplatnost stanovena. A pokud se té neplatnosti nedovolá v obecné promlčecí době, tak se na to právní jednání bude hledět jako na platné. Revoluční změnou je zásada superficio solo cedit, to znamená stavba je součástí pozemku, ale o tom tady budeme potom hovořit v rámci nemovitostí, ale bude to tak, že vlastně všechny stavby, které jsou na pozemcích totožného vlastníka, tak se od nového roku stanou součástí toho pozemku, nemovitostí bude pouze ten pozemek a na tu stavbu se bude hledět, jako kdyby z toho pozemku vyrostla stejně jako strom. Poslední zásadou, kterou můžu zmínit, je, že živé zvíře není věc. Někdo říká, že zvíře zůstává v právním vaku, protože to není ani člověk, ani věc, tak co to je? Je to zvíře. Takže je to asi něco, co také není nějakým způsobem problematické. Na rozdíl od občanského zákoníku, který tedy v té hlavě první přímo říká, jaké základní zásady soukromé právo zakotvuje a co by tedy mělo být principem výkladu, tak zákon o obchodních korporacích ty základní zásady nemá. Je to částečně proto, že je to předpis soukromého práva, to znamená to, co platí pro občanský zákoník a to, co občanský zákoník deklaruje jako základní principy soukromého práva, tak se v plném rozsahu vztahuje samozřejmě i na zákon o obchodních korporacích.
Subjektem občanského práva jsou fyzické a právnické osoby. Právnické osoby se dělí na korporace a fundace. Korporace jsou pak spolky a obchodní korporace a pouze tady ty obchodní korporace, to znamená obchodní společnosti a družstva, upravuje zákon o obchodních korporacích. Základní zásadou, na které je postaven zákon o obchodních korporacích, je, že obchodní korporace je právnickou osobou, to znamená má právní subjektivitu, má právní osobnost, jak dneska říká nový občanský zákoník. Vychází ze smluvní podstaty korporace, to znamená, je to definováno jako jakýsi soubor obligací nadaný právní subjektivitou. A co je změna oproti dnešku, je, že jednání statutárního orgánu není přímým jednáním právnické osoby, ale že tento orgán nahrazuje vůli právnické osoby a je jejím zástupcem. To znamená, tak jak jsme dneska měli v hlavičkách smluv na začátku, že tedy je to společnost s ručením omezeným, za kterou jedná její jednatel, tak tam by teďka ponovu mělo být napsáno, kterou zastupuje její jednatel. Co je problematické v zákoně o obchodních korporacích, je zjištění, která ustanovení jsou kogentní a která jsou dispozitivní. Je to důležité proto, že v přechodných ustanoveních zákona o obchodních korporacích říká, že okamžikem účinnosti zákona, to znamená 1. lednem 2014, pozbývají ustanovení společenských smluv, která jsou v rozporu s kogentními ustanoveními zákona o obchodních korporacích platnosti a na jejich místo tedy platí ta kogentní ustanovení zákona o obchodních korporacích a současně tedy ukládá obchodním korporacím, aby do 6 měsíců, tedy do 1. července 2014, přizpůsobili své společenské smlouvy novým pravidlům a těm kogentním ustanovením zákona o obchodních korporacích. Při výkladu obchodního zákoníku, který bude platit do konce roku, se u těch společenskoprávních věcí vycházelo z toho, že všechna ustanovení jsou kogentní, ledaže by přímo v tom ustanovení byla připuštěna odchylka společenskou smlouvou. Takže představenstvo má nejméně 3 členy, není-li ve společenské smlouvě stanoven vyšší počet. Některá ustanovení zákona o obchodních korporacích mají takovou úpravu, to znamená, říkají, že to ustanovení platí, pokud není ve společenské smlouvě stanoveno jinak. Ale spor se týká těch ustanovení, která to neobsahují, protože někteří teoretici si berou na pomoc občanský zákoník a říkají, podle nového občanského zákoníku se nelze odchýlit jenom od statusových věcí, to znamená od ustanovení zákona, které upravují postavení osob a všechno od všeho ostatního se odchýlit lze. A dovozuje se tedy, že statusovou povahu mají otázky vzniku a zániku korporace, tam asi opravdu není možné založit obchodní korporaci jiným způsobem, než jak přímo stanoví zákon o obchodní korporaci. Pak je to regulace správy kapitálových společností a regulace zákonných ochranných schémat pro společníky. Ale ti teoretici to uzavírají tak, že tato ustanovení jsou ve zvýšené míře kogentní. Já se přiznám, že nevím, co je zvýšená míra a malá míra kogentnosti. To ustanovení je buď kogentní a nemůžu se od něj odchýlit, nebo je dispozitivní a mohu si společenskou smlouvu sjednat něco jiného. Ale určitě souhlasím s tím, že je nutno zkoumat textaci každého ustanovení a tedy u každého ustanovení z pohledu nějakých obecných principů i z pohledu toho, zda je tam napsáno, to nestanoví-li společenská smlouva jinak, pak tedy dojít k závěru, jestli se od něj společníci mohou nebo nemohou odchýlit. Přímo tedy k formám právního jednání jsou ta právní jednání související se založením vzniku, změny nebo zrušení zániku obchodních korporace, ta vyžadují písemnou formu s úředně ověřenými podpisy, jinak jsou absolutně neplatná, tak tady máme na rozdíl od teda té relativní neplatnosti
upravené novým občanským zákoníkem absolutní neplatnost a společenská smlouva, kterou se zakládá kapitálová společnost, vyžaduje formu veřejné listiny, to znamená veřejnou listinou bude od nového roku označován notářský zápis. Jednou z nových povinností, ze které vychází zákon o obchodních korporacích, je povinnost akciové společnosti zřídit internetové stránky. Další pravidla, na kterých stojí zákon o obchodních korporacích, jsou pravidla jednání členů obchodní korporace. A to je především pravidlo péče řádného hospodáře, která je dnes upravena trošku úžeji než podle nových předpisů, protože už z nového občanského zákoníku vyplývá, že ta péče řádného hospodáře zahrnuje i nezbytnou lojalitu ke společnosti a potřebné znalosti a pečlivost. Takže kdo není této péče řádného hospodáře schopen právě proto, že třeba nemá potřebné znalosti, tak z toho musí vyvodit pro sebe důsledky. Tím důsledkem by bylo, že tedy odmítne přijmout takovou funkci, jinak jedná nedbale a porušuje péči řádného hospodáře a pak samozřejmě odpovídá za škody, které tím společnosti, případně i jejím věřitelům vzniknou. Tohle je ustanovení, které je deklarováno jako ustanovení proti bílým koňům, to znamená, už se nikdo nebude moci bránit tím, že sice byl jednatel společnosti, ale v podstatě tu společnost neřídil a o ničem nerozhodoval a o ničem nevěděl. Bude platit pravidlo podnikatelského úsudku, to znamená, každý ten člen voleného orgánu obchodní korporace bude muset jednat informovaně a bude muset prokázat v případě sporu, že jednal v obhajitelném zájmu obchodní korporace. Nově jsou upravena pravidla o střetu zájmu, dochází k vypuštění toho tolik diskutovaného paragrafu 196a obchodního zákoníku, ale je nahrazen oznamovací povinností upravenou zákonem obchodních korporacích. Takže to je z mé strany vše.